33. sjezdu komunistické strany Československa. Není to ovšem, jak sami vidíte, sjezd ledaseký. Sjíždějí se zde totiž nejvýznačnější komunisté za celou historii světového komunismu. Dovolte tedy, soudružky a soudruzi, abych vám představila účastníky sjezdu. Josefa Vissarionoviče Džugašvili, muže z ocele, pokořitele fašistického imperialismu, našeho moudrého otce Stalina. Vladimíra Iljiče Uljanova, marxistu, revolucionáře, největšího ze Sovětů milovaného Lenina. Fidela Castra, latinskoamerického revolucionáře, bojovníka za svobodu a strážce hranic s imperialistickými mamony. Ericha Honeckera, nejvyššího představitele Německé demokratické republiky v letech 1971 až 1989 a velkého přítele Československé socialistické republiky. A Gustava Husáka, zatím posledního komunistického prezidenta a bojovníka proti bezpráví. Zdravotnickou podporu zasedání zajišťuje přítel, bratr a soudruh, doktor Stříbrný, John Owende. A soudruzi, ako 36. bod nášho programu je stav našich mládežnických organizací. Gustav, můj druh. Od kontrarevoluce z 1989 jste ani jednou nesplnili závazky a normy stavu organizací, které jsme považovali za důležité a které vám ukládá 5letka. Máš pravdu, Josefe. Doba našim cílům neprejde. Ale podle okolností tu máme ten návrh na prijatě mladé Iskry Very Kolárovej do pionýrské organizace. Хорошо, товарищи, zahozujem diskuzi. Говорите, что вы думаете o té Kolářovej? No, holka je to čestná, pracovitá a uvědomělá. Uvědomila, a koliká ona byla v Moskvě, to? Ani jednou, tavárešti, ani jednou. Nebo například na Kubě, to? Aber Scheiße! Tady v papírech se píše, že održuje velice freundlich přehraniční styk mit London. Komo, takže Los Americanos? Ja. Na to od majskom adres rovnou zapomene. Smrt imperistů, milva revolucion. No je to ten nejburžoazný původ. Otec živnostník, dováží trabanty z NDR. Určitě vykořisťovatel. Vodky nádol. Druh Gustav. Opravdu chceme takovou jako Kolárova pionýrské organizaci? Soudruzi, priatelia, já plně chápem vašu argumentaci. Ale uvedomte si situaci v SS. Tedy SSR. Je potřeba navýšit stav našich mládežnických organizací za každou, opakujem, každou cenu. Soudruzi, prikročíme k hlasování. Kto je pro vstup tej Kolárovej do pioníra? Výborně. Je někdo proti, zdržel se hlasování, dobré? Slečna soudružka, budete tak láskavá. Já jsem proti. Ale jsem proti. Já nikam nevstoupím. Jsi ten los? O taky bych. Come on.
To není. To je proti mojí vůli. Pionýrské zásady a slib přednese národní umělkyně Jiřina Švarcová. Laureátka státní ceny, nositelka řádu práce, řádu vítězného února a vůbec nositelka řady řádů, předsedající Meziodborového svazu žen. Zákony pionýrů. Pionýr je oddaný své socialistické vlasti a komunistické straně Československa. Pionýr je přítelem Sovětského svazu a obhájcem pokroku a míru na celém světě. Pionýr ctí hrdinství práce a boje. Pionýr svým jednáním, učením a prací prospívá socialistické vlasti. Pionýr je hrdý na svoji pionýrskou organizaci SS. Pionýr se připravuje na vstup do Socialistického svazu mládeže. Prosím, šátek. Je to pláč. Je to Ona mě hrdí. Přistoupíme ke složení pionýrského slibu. Slibuji před svými druhy, že budu pracovat, učit se a žít podle pionýrských zákonů, abych byl dobrým občanem své milované země, Československé socialistické republiky, a svým jednáním budu chránit čest pionýrské organizace Socialistického svazu mládeže. K budování a obraně socialistické vlasti buď připraven! Přejeme ti, pionýrko. Já zapomněl. A